Rok 1939. Několik měsíců před vypuknutím nejkrvavějšího konfliktu v dějinách pověřil německý Führer skupinu vědců k vytvoření atomové bomby. Zbraně, která měla ničit celá města a likvidovat armády po statisících. Města jako Londýn, Moskva, New York, Washington DC a mnoha další by pocítila sílu této ničivé zbraně, jako se tomu reálně stalo v Japonsku, městům Hiroshima a Nagasaki o 6 let později. Mohlo Německo mít jaderné zbraně hromadného ničení? Nebo se jedná jen o konspirační teorie lidí, kteří věřili, že Německo mohlo válku vyhrát? Na to se podíváme v dnešním videu. Pokud jste zde nový, nezapomeňte dát odběr kanálu a like na video. Do komentářů můžete napsat, jak moc jsem hloupý a jak byste to udělali vy. Nezapomeňte mě sledovat i na Instagramu a poslechněte si můj podcast. Užijte si video. Jaderná nebo též atomová zbraň je založena na principu neřízené řetězové reakce jader těžkých prvků. V kritickém stavu je v daném objemu přítomné takové množství neutronů, že dále nárazy do atomových jader štěpí materiál ze současného uvolnění dalších neutronů. Během procesu, který se nazývá jaderné štěpení nebo jaderná fúze, dochází k uvolnění velkého množství energie. Takový je ve zkratce základní princip jaderné zbraně. Bomba je pak následně strategickým bombardérem dopravena na místo určení, kde následně po vývozu exploduje a způsobí škody nevídaných rozměrů. Škody se neprojeví jen materiálně, kdy zbraň zničí vše v okolí několika kilometrů. Ani teď nemyslím tlakovou vlnu nebo ohnivou kouli, které se postarají o zbytek. Mám na mysli radiaci, s tou se totiž může jakýkoliv tvor prát až do konce života. Kontaminace všeho živého, zamoření oblasti a možné další rozšíření radiace vzduchem jsou tak aspekty, se kterými se musí počítat. Z logiky věci, materiál, který je potřeba k vytvoření takovéto zbraně, je rovněž radioaktivní. Potom, co jsme si stručně řekli princip, tak můžeme rovnou přejít i k výrobě takovéto zbraně. Ano, skutečně v následujících vteřinách vám řeknu, co je potřeba k výrobě atomové bomby. Ale k ničemu vám to nebude. Provedení štěpné reakce je potřeba těžký a radioaktivní prvek, který zde představuje uran-235 nebo plutonium-239. Při rozpadu jejich atomů tak mohou uvolnit dostatečné množství energie. Bombu je pak nutné složit tak, aby byla stabilizována, obsahovala neutronové zdroje k iniciování řetězové reakce, štěpení jaderného materiálu. To vše musí být zabaleno do ochranného obalu, který logicky zajišťuje ochranu během manipulace a transportu. K tomu všemu je potřeba jaderných reaktorů, produkci plutonia nebo zařízení pro obohacování uranu 235. Na řadě jsou pak cyklotrony, které urychlují nabité částice protonů na velmi vysokou energii. A jako třeštičkou na bomby je nutné mít nejen technické, ale i vědecké znalosti v jaderné fyzice, což je jeden z nejtěžších oborů, který si můžete vybrat ke studiu. Zároveň chci dodat, že nejsem jaderný fyzik, a tak pokud chcete lepší popis fungování zbraně nebo od někoho kvalifikovanějšího, mrkněte do popisu videa. Nyní se tedy vraťme do onoho roku 1939, kdy byl založen vědecký spolek Uranverein. Na neštěstí, nebo možná naštěstí, stihl jen pár výzkumů, kdy byl pak ukončen během invaze do Polska. Řekneme se tedy hlavní postavy tohoto německého projektu Manhattan. V čele jaderného výzkumu stál Werner Heisenberg, který už o rok později předložil zprávu o možné výrobě atomové zbraně. Kolem Heisenberga se soustředila skupina předních německých vědců z prestižních univerzit. Otto Hahn, jenž objevil jaderné štěpení, nebo Max von Laue. Celý projekt spadal pod ministerstvo vědy a výzkumu Třetí říše. Projekt také v pozdější době zajímali ředitel největšího německého ocelového koncernu a prezident společnosti Kaiser Wilhelm Gesellschaft, dr. Albert Flegger. Společnost měla zajišťovat rozvoj vědy i za císaře Viléma II. Dále měl o projekt zájem vrchní velitel rezervní armády Friedrich Fromm, který tvrdil, že bez vynalezení nové zbraně nelze vyhrát válku. A také se o projekt zajímal tehdejší ministr zbrojního průmyslu a dřívější Hitlerův architekt Albert Speer, který z věci navázal kontakt.
Heisenberg se stěžoval na nedostatečné financování ze strany ministerstva a poukázal na to, že v Americe je výzkum mnohem více podporován. Nakonec se avšak projekt opět rozjel. Z ministerstva válečného hospodářství začaly proudit peníze, materiál a lidé. Uranových dolů v československém Jáchymově a belgického Konga byl po tunách přivážen uran a z Norska zase těžká voda. Začala i postupná stavba reaktorů a cyklotronů. Sestavili tedy Němci atomovou bombu? Podle některých svědectví od jednotlivců i skupin lidí, kteří vypověděli, že v Německu na obloze zahleli atomový hřib, by se dalo tvrdit, že to skutečně dokázali. Zároveň i konstrukce proudových bombardovacích letadel by dokazovala snahu o co nejrychlejší transport. Zároveň zde velké množství základen SS a spisů, o kterých téměř nic nevíme. Ovšem celá tato teorie, jestli tomu tak chceme říkat, je asi tak pravdivá jako skutečnost, že Hitler přežil válku a žil až do 80. let v Jižní Americe. Teď si pojďme říct, co komplikovalo nebo omezovalo vývoj této zbraně. Začneme ze široka, a to od samotné ideologie národního socialismu. Totiž Hitler sám řekl, že jaderná fyzika je židovská fyzika. Spousty vědců tak před válkou uprchlo, anebo bylo posláno do koncentračních táborů, kde následně byly využiti pro vývoj této zbraně o několik let později. Dále zde máme německý jaderný výzkum. Ten avšak zaostával oproti svým americkým oponentům. Navíc způsob, jakým výzkum a vývoj probíhal, docílili toho, že skupiny si navzájem konkurovaly a nesnažily se o kolektivní pokor. Se snahou je zde spojena, přiznávám, teorie, kterou se Heisenberg po válce zřejmě snažil očistit. Totiž, že většina vědců, včetně jeho, sabotovala nebo záměrně zpomalovala výzkum a vývoj z důvodu jejich negativnímu vztahu k říši. Již jsme zde načrtli i chybějící finance a personál. Spojené státy stála atomová bomba přibližně 2 miliardy amerických dolarů, na dnešních 24 miliard dolarů. We have spent more than $2 billion on the greatest scientific gamble in history. And we have won. Takové množství peněz by se v Německu dalo jistě bez problémů sehnat. Ale vzhledem k probíhající válce a válečné ekonomice šla většina financí do zbrojení. Sice ano, některé peníze následně šly na výstavbu reaktorů, ale po absenci větších, respektive uspokojujících výsledků a informacích, že atomovou bombu se podaří vyvinout s maximálním nasazením až v roce 1946, kdy měla být válka teoreticky už vyhraná, tak se vývoj utlumil. Personál byl také omezený z důvodu povolání spousty vědců, techniků a inženýrů do Wehrmachtu a jiných vojenských složek Třetí říše. Následné neustále bombardování země, jak infrastruktury, tak továren, sabotáže a technická neskušenost jen přispěly k nezdaru tohoto projektu. Hitler se rozhodl válku vyhrát takzvaně po staru, a ačkoliv si dost vedoucích osob přálo tento projekt, tak se dočkali v uvozovkách jen raket V2, které i tak byly nasazeny příliš pozdě. Můžeme jen spekulovat nad tím, co by se mohlo stát, kdyby Němci atomovou bombu použili. Ačkoliv to sami asi dokážete domyslet. Jaké město by se stalo prvním cílem této ničivé zbraně? Projekt byl převážně určen k ukončení válce s Velkou Británií, a tak můžeme předpokládat, že první cíl by byl Londýn. Jestli by teda v té době Göringova Luftwaffe ještě něco dokázala zajistit. Je bezesporu jasné, že použití této zbraně by znamenalo ohromné ztráty na životech, materiální škody a kontaminaci na dlouhou dobu. Můžeme být tedy rádi, že se bomba podařila vyvinout zemím, kterým bylo jasné, že ničení je kontraproduktivní. Za tuhle větu mě možná ukamenujete, ale chtěl jsem říct nějaké moudro. Pokud tedy k videu máte připomínky, nezapomeňte mi je napsat do komentářů. Dejte like nebo dislike videu a odběr kanálu Historie v obleku. Koukněte na můj Instagram a poslechněte si můj podcast. U dalšího videa se s vámi loučí Historie v obleku.